Virtuální šampionát evropského mistrovství tahačů na okruzích má za sebou první polovinu sezóny. Pojďme se tedy podívat na její dosavadní průběh. Digitální výzva. Tak se jmenuje virtuální seriál evropského šampionátu tahačů, který se dnes překlopil do druhé poloviny. Startovní pole tvořené stálými jezdci tuzemského mistrovství společně s vybranými hosty dosud absolvovali závody na Hungaroringu, v Misánu, na Slovakiaringu a Nürburgringu. Zatímco úvodní závod virtuální sezóny proběhl na Hungaroringu v poklidném duchu a ze stupňů vítězů se za Kišem mohli radovat Saša Lenz a Antony Žaněk, druhá jízda se proměnila v naprostý chaos. Křest ohněm prožila teprve 16-letá Alia Koloc, želízko v ohni českého týmu Bagíra pro letošní sezónu, která startovala z pole position. V první zatáčce se před ní dostal José Eduardo Rodríguez, nicméně Portugalec v zápětí vyjel mimo trať, stejně jako Antonio Albacete. Výborný start zaznamenal také Saša Lenz, ale ani on následně neskrotil černozelený tahač a propadl se. V úvodním kole se tak objevili na prvních třech pozicích zástupci Bagíry v pořadí Teo Calvet, Adam Lacko a Alia Koloc. Digitální svět však také neodpouští a protože Adam s Aliou natankovali málo paliva, museli předčasně odstoupit. Calvet však jel výborně na druhé pozici, i když bez dramat se to u Francouze rovněž neobešlo. Jezdec Freightlineru se v předposlední zatáčce zdržel soubojem s Rodríguezem, čehož chtěl využít Lenz. Svou snahu však Němec přehnal a Calveta vystrčil z trati. Komisaři nakonec vyhodnotili útok jako neférový a po dodatečné penalizaci odsunuli Lence na třetí pozici. Vyhrál Kiš před Calvetem. Druhý podnik hostilo italské Misano a v něm se Bagíra znovu držela vysoko. Teo Calvet potvrzoval dobrou formu z Maďarska, když v první jízdě dlouho figuroval na druhé pozici. Po napínavém souboji se Sašou Lencem však nakonec dojel třetí. O čtvrtou pozici se popral Antony Žaněk s Adamem Lackem a i když český tracker předvedl několik mazáckých manévrů, na pilota žlutého Manu nakonec nestačil. Ale jako Loc dojela osmá a to opět znamenalo start z pole position do druhé jízdy dne. V ní však došlo bezprostředně po letmém startu k hromadné kolizi, po níž skončil v boxové zdi Antonio Albacete. Se svým tahačem navíc zůstal stát napříč tratí a proto musel být závod zastaven červenou vlajkou. Následný restart byl pak hodně smolný především pro Adama Lacka, který najížděl do série prvních tří zatáček bok po boku s Aliou a poté, co dostal hodiny, propadl se do hlouby pole. A nic na tom nezměnil ani fakt, že Jamie Anderson dostal od komisařů penalizaci za neoprávněné získání výhody, když si zkrátil první zatáčku. Suverénní Norbert Kiš se probojoval až na čelo, aby zvítězil. Jako druhý projel pod šachovnicovou vlajkou Teo Calvet, který tak byl znovu nejlepší ze zbytku pole za neporazitelným Maďarem. Ale jako Loc dokončila šestá a Dam Lacko devátý. A ve spanilé jízdě pokračoval Kiš také na Slovakiaringu. Nejprve vyhrál kvalifikaci, poté i úvodní závod. Potvrdila se však Maďarova slova o rostoucí konkurenci. Saša Lenz s ním dokázal držet krok po celou dobu a pod šachovnicovou vlajkou projel s minimálním rozdílem 416 tisícin sekundy. Do handicapového závodu startovali z první řady Lacko s Albacetem. Hned v první zatáčce ale došlo k hromadné kolizi, po níž skončil v kačírku Calvet, Alia i Norbert Kiš. Destruction derby tím ale nekončilo. Jen o horizont později se ocitl v kleštích Björn Tihius, který ztratil kontrolu nad svým tahačem a se soupeři si doslova zahrál kuželky, když rozhodil Briritna a ten následně smetl Albaceteho z trati. Lacko se dostal do vedení, ale jen na malou chvíli, protože jízda byla na základě mnoha incidentů zastavena červenou vlajkou. Po restartu pak dostal Lacko ránu ze zadu a klesl na chvost startovního pole. Dílo zkázy bylo dokonáno. O vedení v závodě se pral Calvet, nicméně v technické pasáži stačil lehký kontakt a Francouz rázem přišel o tři místa. V cíli si pak připsal pátou pozici jako nejlepší jezdec Bagíry. Opakování procedury tedy nejvíce pomohlo Kišovi, který znovu nenašel přemožitele. Čtvrtý podnik hostil německý Nürburgring a tam se dělo drama hned po startu úvodního závodu. V první zatáčce došlo po kolizi ve střední části pole k řetězové reakci, po níž skončili mimo trať Lenz a Kiš.
Na čelo se tak dostal při svém prvním startu syn šestinásobného evropského mistra Jochena Hána, Lukas. Norbert Kiš se však zázračně vzpamatoval z postartovní kolize a během několika kol se za mladého Němce dotáhl. Po těsném souboji nakonec ztratil Hán kontrolu nad vozem a definitivně tak přišel o první příčku. Nakonec z toho byla alespoň bedna v podobě třetího místa v cíli. Druhý dojel Jonathan André a zvítězil opět pilot rudého manu, Kiš. Do druhé jízdy startoval z první řady společně s Bjørnem Tihuisem jezdec české Bagíry Theo Calvet. Francouze čekala náročná práce. V Mercedes aréně musel nejprve zvládnout tvrdý souboj s Hánem. Posléze ve sjezdu na zadní rovinku úspěšně zaútočil na Tihuise a převzal vedení. Do konce závodu pak musel talentovaný mladík odrážet útoky dotěrného Kiše a především v poslední zatáčce předposledního kola měl skutečně na mále. Theo Calvet za volantem českého týmu Bagíra se však popasoval se všemi nástrahami digitální výzvy na výbornou a získal premiérové vítězství. Theo Calvet vyhrává závod evropského šampionátu tahačů v digitální verzi v roce 2020. A poprvé poráží Norberta Kiše. Norbert Kiš i přes první zaváhání v sezóně stále vede průběžnou klasifikaci, a to s náskokem 47 bodů před Sašou Lencem. Theo Calvet je třetí s výrazným náskokem na Španěla Antonia Albaceteho. Adam Lacko jakožto další zástupce Bagíry figuruje na 8. pozici. Alia Koloc je 9. Dosavadní souhrn sezóny nám tedy ukázal i skvělé okamžiky. Český tým Bagíra je skutečně vidět v tomto virtuálním seriálu. Nejenže v Maďarsku na Hungaroringu jsme na malou chvíli viděli trojblok české stáje na čele Adam Lacko, Theo Calvet a Alia Koloc. Na malou chvíli vedli závod, ale tam se také podepsali ty zmiňované problémy s palivem, kdy Adam i Alia neměli dostatečné množství pohonných hmot ve svých nádržích a museli tak virtuální závod nedaleko hlavního města Maďarska Budapešti tedy předčasně ukončit, ale Theo Calvet, který dokázal vyhrát svůj premiérový závod minulý týden na Nürburgringu. 4 podniky jsou minulostí, nyní nás tedy čeká 5. podnik na mosteckém autodromu. Je to trať velice specifická, všemi českými příznivci velice známá a za malou chvíli se budeme moci projet po tomto okruhu v rámci onboard videa, která nám připravila Bagíra. Je to trať, která měří 4 km a 212 metrů, má 21 zatáček, takže jezdci se musí soustředit skutečně pořádně dlouhou dobu. Mostecký autodrom má dlouhou rovinku, po které se brzdí do první šikany do série 2 zatáček. Tady se ještě můžete vychutnat nájezd do prostoru startu a cíle, kde je potřeba využít celé šířky tratě. Právě tady je startovní a cílová čára, následně pak tahače najíždí ve vysoké rychlosti do první zatáčky. Tady je potřeba tvrdě na brzdy trefit ideálně brzdný bod, protože první zatáčka je poměrně pomalá. Navíc představte si tohle místo po startu. Sem se skutečně moc tahačů vedle sebe se neposkládá. I výjezd ze druhé zatáčky je poměrně náročný, musíte ho trefit ideálně, protože poté následuje tato na několikrát zalomená rovinka. Je to de facto třetí, čtvrtá a pátá zatáčka. Pak už je potřeba se v této zatáčce přesně poskládat do téhle levotočivé zatáčky a následně do vracečky, do zatáčky číslo 10. Ještě jedno esíčko před nejvzdálenější zatáčkou od pedoku. Jedno z nejpomalejších míst, pokud nepočítáme první šikanu, a tady už se tahače začínají pomalu vracet. Velice rychlá je 11. i 12. zatáčka. A tady se blížíme do místa, kde měl v rámci tréninku obrovský problém Theo Calvet, kterému praskl brzdový kotouč a objevil se následně ve štěrkové zóně a v bariéře z pneumatik. Tohle už je místo, kam najíždí jezdci přes horizont a proslavená zatáčka Matador, protože se podjíždí pod stejnojmenným banerem. Je tady také stanoviště traťových komisařů. A tohle je esíčko,
zatáčky číslo 15, 16 a 17, kde je skutečně potřeba trefit ideální stopu. Tady se za žádných okolností nedá předjíždět, pokud jezdec před vámi neudělá nějakou zásadní chybu. A tohle už je spíše taková chuťovka, 18. a 19. zatáčka, zatímco ty poslední dvě jsou skutečně klíčové. Znovu je potřeba tady maximálně vychytat brzdný bod. Ne tak úplně pomalé, spíše středně rychlé, dvě zatáčky, kde se dá vylétnout z trati, pokud máte nějaký problém. Zároveň je tohle místo, kde se již najíždí do boxu, takže trať se tady rozdvojuje. Tady lehké protočení kol v podání Adama Lacka. A nakonec nájezd do prostoru startu a cíle. Tohle je tedy jedno kolo na Mosteckém autodromu. Je to trať, kterou si pak jezdci na konci srpna vyzkouší sami, až odstartuje kalendář 2020, který byl v rámci nebo kvůli koronavirové pandemii zredukován na nějakých 6 závodů, ale v podstatě můžeme být rádi, že se alespoň odjede tahle porce. Po mostu pak čeká jezdce Zolder, následně Charama, to už na konci září. Zolder se pak jede v polovině září. Čtvrtým podnikem bude Hungaroring, který si také jezdci vyzkoušeli v rámci digitální výzvy, tedy na úplný úvod tohoto seriálu. A Le Mans se pojede 7. až 8. listopadu. Nedávno pořadatelé oznámili, že se Le Mans už po druhé odkládá. V podstatě poprvé se mělo ve Francii jet někdy koncem září, následně byl termín upraven na 3. až 4. října a nyní je to tedy 8. listopad. Řada jezdců se tedy obává o stav počasí, protože už i tak je ve Francii relativně chladno, potkáte se tam také s hustou mlhou, takže všechno může být ještě mnohem horší, ale samozřejmě všichni jezdci seriálu ze starého kontinentu doufají, že tomu tak nebude. No a ten reálný evropský šampionát tahačů a jeho sezóna vyvrcholí v Misánu 14. až 15. listopadu. A když jsme hovořili o nějakých problémech s počasím v Le Mans, tak v Misánu to pochopitelně může být ještě o poznání horší. Navíc už to bude mimo sezónu, takže zas tak přelidněno a tolik už to žít ve městě samotném nebude, ale všichni doufají, že na okruhu bude skvělá atmosféra, jako ostatně vždy, protože Misano je prázdninovou destinací. Zhruba 3 minuty zbývají do startu dnešního prvního závodu, ostatně tak, jak vy vidíte sami v této grafice s povedenými obrázky, můžeme říci takzvanými screenshoty, když se bavíme také o virtuálním seriálu přímo ze hry. Skutečně to jsou krásné pohledy a fotky, za které by se nemusel stydět ani opravdový motoristický fotograf. Závody v rámci digitální výzvy jsou vypsány na 25 minut plus jedno kolo k tomu. Startuje se letmo, ještě jezdci před samotným startem absolvují zahřívací okruh společně s Pace Trackem, který je provede celou délkou okruhu, aby poté zamířil do boxů a již poslal všechny jezdce k semaforům, kde se světla přepnou do zelených barev a tím společně s hlasovým signálem ředitele závodu Rolfa Wernera. To je tedy pokyn, kdy jsou závody odstartovány. Stejně jako ten první i ten druhý se jede na 25 minut, tedy dostatek času k tomu, aby se jezdci mohli probíjet startovním polem vzhůru, když se jim něco nepovede. Před malou chvílí jsme také absolvovali společně s jezdci kvalifikaci, kterou vyhrál kdo jiný než Norbert Kiš. Sledujete ho na levé straně startovního roštu v rudém manu. Vedle něj Sascha Lenz. Třetí původně dokončil měřený trénink Theo Calvet, ale dostal několik upozornění na překročení traťových limitů. A vzhledem k tomu, že ve svém počínání pokračoval dál, tak nakonec dostal penalizaci v podobě odečtení nejrychlejšího zajetého kola a tím pádem se propadl do hlouby pole. Vy ho sice ještě v grafice evidujete na třetím místě, což je ostatně průběžné pořadí šampionátu, kde má 92 bodů. Ostatně je to klasifikace, kterou my už jsme si zmiňovali. Skutečně Theo Calvet, jakožto 19-letý Francouz, je ve
vynikající společnosti. Vede Norbert Kiš, který je dvojnásobným mistrem Evropy z roku 2014 a 2015. Sascha Lenz tolik úspěchů nepočítá, ale tady na digitálním poli se mu vede náramně, ztrácí 47 bodů na zatím dominantního Maďara. Francouz Theo Calvet, tedy třetí, za sebou má rovněž mnohonásobného mistra a také několikanásobného vicemistra starého kontinentu, Španěla Antonia Albaceteho, José Eduardo Rodríguez je pátý, Jamie Anderson šestý, sedmý je Antony Žaněk, osmý Adam Lacko s Freightlinerem, další zástupce českého týmu. A abychom si dokončili elitní desítku, tak devátá je pak Alia Koloc a desátý Heinz Clemens Hecker. Zahřívací kolo by mělo odstartovat, nejsem si tedy jistý, jestli ještě stihneme tuhle procházku po startovním roštu, každopádně v první řadě tedy nalevo Norbert Kiš, napravo Sascha Lenz, třetí byl původně Theo Calvet, ale ten nakonec má odebrané nejrychlejší kolo, takže třetí je Lukas Hahn, čtvrtý Jonathan André, pátý Björn Tihuis a uvidíme, kde až je Theo Calvet. Theo Calvet by měl tedy startovat za Lukasem Hahnem, tedy někde z pátého místa. Dále pak Shane Brereton, Jamie Anderson, Franz Smith je nováček, který se objevuje v digitálním startovním poli. A jako devátý Adam Lacko, kterému se tedy kvalifikace příliš nepovedla. Odstartuje do úvodního závodu z poslední řady. No a pozor, tohle je záležitost, kterou jsme v této sezóně ještě neviděli, ale pochopitelně chybu může udělat každý, i řidič pace tracku, což se v tuhle chvíli stalo. Takže sami máte potvrzeno, že výjezd z první šikany skutečně není jednoduchou záležitostí, navíc na chladných pneumatikách, kdy vyrážíte do závodu. Právě proto se zahřívací kolo také jmenuje zahřívací, aby si jezdci mohli osahat podmínky na trati, i když ty nejsou tak specifické a tak detailní jako v reálném světě, ale každopádně, ať už jedete klasický motoristický sport anebo ten virtuální, musíte se prostě dostat do určitého tempa, musíte si na všechno zvyknout a být si tak říkající jistí v kramflecích. Takže tohle první kolo je de facto takový schazovač nervozity. No ale řidič zpomalovacího vozu, ten očividně byl nervózní až dost. Zatím jezdci chybu neudělali, seřazují se do pomyslných startovních dvojic, do takového pohyblivého startovního roštu, kde v podstatě rozdíl mezi jednotlivými tahači v prvních, druhých, třetích, čtvrtých řadách a tak dále není zas tak velký, protože oba dva soupeři startují bok po boku a jedinou výhodou tedy je vnitřní lepší stopa v nájezdu do první zatáčky, kterou v tuhle chvíli pochopitelně má vítěz kvalifikace Kiš. Norbert Kiš, Sascha Lenz, Lukas Hahn, Jonathan André, Björn Tihuis, Theo Calvet, Jamie Anderson, Shane Brereton, Adam Lacko a Franz Smith. To je startovní rošt, který teď dostává pokyny k tomu, aby se jezdci začali formovat do těch pomyslných startovních dvojic, aby začali udržovat dovolenou maximální rychlost, zároveň aby udržovali nějakou relativní průměrnou rychlost a zkrátka v jedné formaci najeli do prostoru startovat cíle. Start budeme sledovat pohledem devátého Adama Lacka, ten má před sebou de facto všechny své soupeře. Pace track už zajíždí do boxu. Teď přijde informace od ředitele závodu, tak aby se mohla rozsvítit zelená světla a jezdci mohli odstartovat. Zelená světla svítí, pokyn byl teď udán. Pace track ještě překřížil trať, to možná trochu zmátlo Adama Lacka, který se rozjíždí velice pomalu. Sami vidíte, jak gestikuluje ke svým kolegům z Bagíry. Ještě jednou se můžeme podívat na opakovaný záznam startu a jestli ještě jednou uvidíme pace track, který si to namířil napříč tratí zrovna ve chvíli, kdy měli jezdci startovat. Teď se tak stalo. Norbert Kiš na prvním místě, vedle něj Sascha Lenz, tak zdá se, že to byl asi problém se serverem u Adama Lacka, který neviděl vše úplně tak, jak by měl, ale odstartoval skutečně velice pomalu a Norbert Kiš dostává ránu v nájezdu do první zatáčky s největší pravděpodobností od Saši Lence. Lukas Hahn se natlačil na druhé místo a jezdci mají obrovské problémy, aby se natěsnali do první šikany. Theo Calvet se tam rovněž roztočil. Norbert Kiš vede, ale měl by
tu výhodu, kterou získal, přepustit zpátky. Lukas Hahn už je druhý. Sasha Lenz bojuje s tímto jezdcem, kterým je Jonathan André. Ten se dostává pod obrovský tlak, ale Lenz teď je na vnějšku. Další zatáčka už je na jeho ruku, takže Sasha Lenz se dostává na třetí pozici za Lukase Hahna, syna šestinásobného mistra Evropy. Pardon. Jonathan André čtvrtý, za svými zády má Bjarna Tihuise a Heinz Clement Zecker vyjíždí z trati. Turn one under investigation. Ještě jednou se opakuje ta informace, že je v přezkoumání první zatáčka po startu, kdy se ne, se běhlo všechno úplně ideálně, ale zdá se, že nejvíce na to doplatil Adam Lacko, který měl problémy se svým internetovým připojením. Právě proto před ním začali všichni soupeři, včetně zpomalovacího vozu, poskakovat. Vzadu vidíte také krásnou scenérii hradu Hněvín, který je oblíbenou turistickou destinací a řada diváků i jezdců jej v rámci motoristických víkendů navštíví. Je tam také atraktivní restaurace a pochopitelně prakticky ve všech závodech nemohou chybět průhledy přes tuto atraktivní lokalitu. Zatím sledujeme závod pohledem čtvrtého Jonathana Andrého, který i ze čtvrté pozice startoval, takže on na rozdíl od Adama Lacka žádnou pozici nestratil. A ve výrazu rodáka z Čeladné je vidět obrovská frustrace. A stále vidíte, že tahače před ním uskakují, odjíždí, jako kdyby byli jezdci bázliví, ale v reálu tomu tak skutečně není. Adam Lacko se tedy pohybuje dál s velkou ztrátou. Před sebou vidí jeden z bílých tahačů, což na začátku sezóny byl s číslem 15 například Erwin Kleinagerford, Holanďan, ale v tuhle chvíli je to nejspíše tahač pilotovaný Jamiem Andersonem. Průjezd 12. a následně i 13. zatáčkou. Mám takový pocit, že všichni jezdci Bagheery už si tohle místo budou se 100% jistotou pamatovat po předsezónních testech. Znovu Adam Lacko vyrobil drobnou chybu ve výjezdu ze zmiňované zatáčky, kde je potřeba jít opatrně na plynový pedál. Samozřejmě to nepřehnat v tom ohledu, abyste neměli pomalý výjezd, ale zase to zbytečně nějakým způsobem neuspěchat. Norbert Kish stále lídrem závodu. Navíc dokonce zbývá ještě něco přes 18 minut, takže drtivá většina téhle jízdy. Norbert Kish, pro ně je teď nejdůležitější, aby se dostal do ideálního tempa, aby neudělal žádnou chybu, ale chybičky přichází v digitální výzvě v podání Maďara skutečně málo kdy. A na druhé pozici Lukas Hahn. Pokud jste bedlivě sledovali ten pohled zadní kamery od tahače Norberta Kishe, tak jste viděli zaváhání v esíčkách. Lukas Hahn se jen tak udržel na trati, pokračuje na druhé pozici, ale opět se ztráta na prvního jezdce o něco málo natáhla. Poslední stupeň vítězů, tedy bronzovou příčku, zatím drží Sasha Lenz, druhý muž průběžného pořadí a největší soupeř Kishe v aktuálním ročníku. Navíc Lenz už se dívá do zpětných zrcátek, má je totiž plné Jonathana Andrého. André je o něco rychlejší v posledních okruzích právě než Sasha Lenz a začíná tedy tahač v černo-zelených barvách postupně dotahovat a mám takový pocit, že jen otázkou času, než dojde na souboj o bronzovou příčku. Tady opět jezdci projíždí poměrně rychlou pasáží, než se začnou zatáčky postupně utahovat a zpomalovat, poté se přijede do tohoto místa, do 10. zatáčky, kde se často dá probrzdit, zkrátka udělat nějaká chyba, kde ztratíte drahocenný čas. Asi nejvíce to pak jezdce stojí v kvalifikaci, která proběhla před tímto prvním závodem a která určila pořadí na startovním roštu. A co je poté velkou zajímavostí, ať už v tom reálném nebo virtuálním světě, tak do druhého závodu se startuje s takzvaným handicapovým startovním roštem, tedy kde první osmička
v cíli úvodního závodu je přeskládána ze zhora dolů. To znamená, pokud Norbert Kiš vyhraje, odstartuje jako osmý, ten, kdo dojede osmý, naopak odstartuje první. A takto si všech osm jezdců prohodí pozice na startovním roštu. Sasha Lenz sleduje za svými zády Jonathana Andrého. Ten se objevil na Slovakia Ringu a Nürburgringu. Nedaleko Bratislavy to pro něj byl zatím nejpovedenější víkend. Tam dvakrát dojel bronzový. Na Nürburgringu sice v první jízdě ještě o něco málo vylepšil svoje maximum. Dokončil stříbrný, ale druhá jízda se mu už tolik nepovedla, kdy cíl spatřil na páté pozici. Takže ve výsledku to pro něj nebyl nejúspěšnější víkend. Ta druhá jízda mu zkazila skóre. Zatím tady nejvyrovnanější a nejúspěšnější pro něj Slovakia Ring. Ostatně vůbec nové tváře se zatím počínají, jakmile vstoupili v průběhu ročníku do téhle digitální výzvy, velice dobře. Zmiňovali jsme Jonathana Andrého, Björn Tihuis, ten se drží kolem pátého místa. Lukas Hahn prožil premiéru na Nürburgringu a hned dokončil dvakrát čtvrtý. Přitom měl i poměrně velkou smůlu, když bojoval s Kišem o první pozici, dostal ránu ze zadu, nakonec opustil trať, jinak by s největší pravděpodobností vyhrál, při nejhorším by dokončil druhý. Adam Lacko předvádí vynikající stíhací jízdu poté, co startoval z devátého místa. Navíc měl problémy s připojením a tak ještě o něco více zpomalil. V podstatě to pro něj bylo něco jako start z boxu, kde musíte čekat na zelené světlo, než zbytek startovního pole projede kolem vás, což vás zbaví jakékoliv možnosti bojovat o pozici ještě v nájezdu do první zatáčky. A o tu se de facto Adam Lacko připravil tím svým zpomalením, ale teď už je šestý, protože postupně překonal Brirytna, také Calveta i Andersna, a vzhledem k tomu, že Calvet vyrážel téhle jízdy z pátého místa, tak jemu také úvod vůbec nevyšel. My jsme ho sledovali v těch velkých problémech na výjezdu z první šikany, kde se roztočil, dostal se do štěrkové zóny. To tedy zapříčinilo, že se nakonec tento 19-letý Francouz propadl až na chvost startovního pole. Rovněž Adam Lacko sledoval drama za svými zády, ale s největší pravděpodobností je to způsobené výpadky internetového připojení. To by Jamie Anderson už musel být dávno někde ve štěrku nebo v bariéře. A není to jen Jamie Anderson, ale už také Theo Calvet, kterého Adam Lacko může kousíčky sledovat, jak vykukuje za britským soupeřem, aby se postupně prokousával až ke svému týmovému parťákovi. Je velice těžké nabrat sebedůvěru po pokaženém startu. Adam Lacko nezvládl výjezd z první šikany a dostává se před něj Jamie Anderson. Teď už je za ním Theo Calvet. Ještě jednou se můžeme podívat na opakovaný záběr téhle situace, kdy Adam Lacko už netrefil jenom samotný nájezd do téhle šikany a poté výjezd, kdy se dostal na obrubník lehce do štěrku, ten ho rozhodil a Anderson téhle situace využil. Theo Calvet pak začal na Adama Lacka troubit, aby si ho všimnul, protože už v téhle pozici v mrtvém úhlu v zrcátkách nevidíte prakticky vůbec nic. V reálu by se závodník mohl podívat prostě do okýnka vedle sebe, ale na počítači to tak úplně dobře nejde. A Theo Calvet už se dostal před Adama Lacka. Lacko tedy padá na osmou příčku, zatímco Theo Calvet je sedmý a Jamie Anderson šestý. Brit tedy okupuje tu pozici, která ještě okruh zpátky patřila rodákovi z Čeladné a mistru světa, tedy pardon, mistru Evropy z roku 2017. Tak to sleduje Adam Lacko dění před sebou v závěrečné pasáži mosteckého autodromu. 11 minut a 25 sekund před koncem. Poskytli jsme informaci, že byl ještě jednou prověřován start, respektive ta procedura, která předcházela hromadné kolizi v první zatáčce. A nakonec ta Mela v první zatáčce nebude mít další vyšetřování, další průběh, zkrátka
no further action, tak jak se v originále udává od komisařů závodu. Vyšetřování tedy skončilo s tím, že se nic nestane, nikdo nebude penalizován a tak tedy tahle jízda může probíhat dál. Track number 22, warning for pushing another car. You pushed car number 40 directly behind the start, after the start. A tohle byla informace také velice zásadní. Varování směrem k Lukasi Hánovi se startovním číslem 22, který po startu postrčil vůz s číslem 40, což není nikdo jiný než lídr průběžného pořadí a také lídr tohoto závodu Norbert Kish. Lukas Hahn by tedy ještě mohl dostat dodatečně nějakou penalizaci jako výsledek toho provinění po startu. Tady už vidíte i potvrzení rovněž v grafice. Track number 25, warning, pushing another car directly in the first corner of the first lap. 25, please pay attention. A varován je také vůz se startovním číslem 25, což je Heinrich Clemens Hecker. Ten se rovněž projevil podobným incidentem jako Lukas Hahn, tedy že postrčil jiný vůz mimo trať. Uvidíme tedy, jak tato vyšetřování dopadnou. Každopádně mezi tím Norbert Kish vede tenhle závod s náskokem 2 sekund a 550 tisícin, teď už je to 533, před Lukasem Hahnem, tedy mladičkým jezdcem, který zažil premiéru na Nürburgringu v rámci digitální výzvy. Za svými zády pak drží třetího Sašu Lence. A zdá se, že stejně tak jako hromadná kolize v první zatáčce nemá svého viníka, stejně tak se neprovinil ani Lukas Hahn, případně Heinrich Clemens Hecker, kteří údajně postrčili své soupeře, až vyjeli mimo trať. Žádných penalizací se tady v tomto závodě s největší pravděpodobností již nedočkáme, pokud k některým dalším incidentům nedojde. Opět se můžeme podívat na soustředění Adama Lacka. A pro fančmekry, kromě rychlosti a otáček, také to, jak Adam Lacko pracuje se svými pedály, kdy zeleně je vyobrazený plyn a červeně brzda, to můžete sledovat v pravém dolním rohu, až nám režie opět nabídne onboard z Lackova vozu. Tohle je však Lukas Hahn, ten za svými zády sleduje Sašu Lence s 30 na svém tahači, za Lencem zase naopak s těsným rozdílem Jonathan André. Od 2. do 4. místa, tedy naprosto minimální rozdíly, kde se můžeme udít ještě zajímavých věcí v posledních 8 minutách, zatímco Norbert Kish na čele navyšuje náskok, který se teď už dostal ke 3 sekundám. Kromě pejstraku, toho evidujeme na 11. pozici, jsou všichni na trati. Pochopitelně zpomalovací vůz nemůže reálně opustit hru, tak jak je to v Assetto Corsa nastavené. Stojí tedy v boxech, de facto jako spektátor, kterým můžeme pak sledovat tyhle obrázky v uvozovkách prostřednictvím televizních kamer. Jinak na trati tedy celé startovní pole, včetně 10. novice tohoto seriálu, France Smitha. Sascha Lenz ztrácí 700 tisícin na Lukase Hahna. Ten zajel v posledním kole čas 2 minuty 2 sekundy 822 tisícin. Sascha Lenz něco přes 2 minuty a 3 vteřiny, takže na Hahna něco málo ztratil, i když ten rozdíl zůstává stále minimální. Shane Brereton je na 9. pozici. Na předposledním místě je to tedy pronásledovatel Adama Lacka, ale na něj ztrácí nějakých 20 sekund, takže tam by neměl ohrozit českého trackera. A 10. Franz Smith zatím uzavírá celé startovní pole. Je beznadějně poslední s další ztrátou 20 sekund. Ten skutečně bude jen sbírat cenné zkušenosti, i když ne tak úplně cenné zkušenosti, které můžete vzít z reálného testování, spíše jako aby si tenhle závod užil,
vyplnil si zbytek neděle a tak nějak se zase seznámil se závodnickými návyky. Lukas Haan stále bojuje o druhou pozici. Nějak urputně zatím bojovat tedy nemusí, jemu stačí, aby udržoval ideální tempo, aby neudělal chybu, nevyjel ze stopy, neprobrzdil, aby nedával šanci všem ostatním dostat se před ní, ale vyloženě defenzivní stopu zatím držet nemusí a udržuje tak nějak konstantní rozdíl mezi sebou a Sašou Lencem. Stále nějakých 700, 780 tisícin, tak to, kdybychom měli zajít do detailu, to vypadá, že Haan v posledním okruhu navýšil svůj náskok znovu o nějakých 80 tisícin sekundy. Tedy o necelou jednu desetinu, což je minimální rozdíl, ale pokud to takhle budete sbírat každé kolo, tak po deseti už vedete o jednu vteřinu, což není skutečně vůbec špatné. Jonathan André v posledním kole čas 2.03.024. Saša Lenz 2.02.927. Tedy i Lenz o něco málo poodjel Jonathanu Andrému. A Lenz to vypadá, že se v první šikaně zase dotáhl za Lukase Haana. I tam bychom mohli dostat porovnání mezi dvěma německými trackery, jak to mezi nimi vypadalo. Už víme, že Lukas Haan zajel čas těsně pod hranicí 2 minut a 3 sekund. Saša Lenz dostal další varování, bo napomenutí, že postrčil soupeře před sebou. Theo Calvet předjíždí Jamieho Andersona a dostává se na 6. pozici. Což je rozhodně pozitivní zpráva. Určitě si ještě pamatujete pár kol zpátky, kdy byl 6. Adam Lacko, ale po chybě na výjezdu ze druhé zatáčky před sebe Jamieho Andersona nechtěně pustil. V téhle pasáži ji pak předjel i Theo Calvet. Ten následně stíhal Jamieho Andersona a toho se mu podařilo v těchto chvílích překonat. Takže Theo Calvet 2 pozice v plusu v porovnání tedy s těmi předchozími koly. Tady se blíží do svého osudného místa z tréninku. Je to video, které vám dnes znovu nabídneme z dílny Bagíry. Říkal to už v rámci předchozích přímých přenosů na Nürburgringu v rámci digitální výzvy manažer Bagíry Honza Kalivoda, že bylo trochu paradoxem tedy to, že Theo Calvet havaroval v rámci tréninku, ve kterém zrovna představitelé Mosteckého autodromu chtěli využít volných tréninků k doučování se nebo znovu oživení se těch technik vytahování havarovaných tahačů nebo tahačů stojících v kačírku, případně mimo trať, tak aby přijel odtahový vůz a rychle naložil havarovaný tahač a odklidil ho do bezpečného místa, tak Theo Calvet jim to nabídl prakticky s reálnou havárií. A tedy v těch reálných podmínkách, než aby se něco nastavovalo uměle. No a skoro se tak dá říct, že tedy Bagíra je nápomocná organizátorům za všech okolností. Tohle je asi to nejzajímavější, co se děje na trati. Druhý Lukas Haan má za sebou své pronásledovatele. Také Jamie Anderson dostal teď slovy ředitele závodu napomenutí za nerespektování traťových limitů. Také on by tedy měl zpomalit nebo se nějakým způsobem uklidnit. Lukas Haan se blíží do prostoru několika zatáček a také toho místa známého pod pojmem Matador, to už teď překonává Norbert Kiš. Jeho náskok se ale nenavyšuje. Zatím nejvíce to bylo kolem 3 sekund, teď už je to 2 vteřiny a 656 tisícin. Saša Lenz, tady vidíme porovnání s Lukasem Haanem, zatímco Haan 2.553, Saša Lenz 2.592. Ten rozdíl tedy 40 tisícin, naprosto minimální rozestup, no minimální ztráta na Lukase Haana v posledním kole, ale Saša Lenz, než aby minimálně ztrácel, spíše by potřeboval více najíždět a více získávat, což se zatím neděje.
poslední minutu a 15 vteřin před koncem prvního závodu. Jestli by nyní měli být v předposledním kole závodu. V tomto okruhu totiž vyprší časový limit a následně ještě ředitelství přidá poslední kolo. Lukas Hahn udělal chybu ve výjezdu z první zatáčky a Sascha Lenz se chystá tohoto pomýlení využít. Zatím se tak nepovedlo. A pokračuje tak souboj dvou německých jezdců, což pochopitelně nahrává Norbertu Kišovi, ten může ujíždět a vidíte sami, že ten rozdíl už je opět někde na 3 sekundách. Maďar tedy může být naprosto v klidu a tohle je Adam Lacko, ten může být také relativně v klidu, žádný tahač před českým jezdcem neevidujeme, vzadu vidíte také prázdno. Adam Lacko tady ztrácí zhruba 0,7 na své dosavadní nejrychlejší kolo. A je to také zajímavé porovnání s Norbertem Kišem Lencem, případně Lukasem Hahnem. Adam Lacko tady ještě driftuje pro diváky, i když nad časem mu to rozhodně nepřidá. Teď už ten odhadovaný čas, který je vedle té kolonky estimated, 2.05, 0.60, poměrně vzrostl. Tady Adam Lacko v rámci svého průměrného rozdílu na nejrychlejší kolo ztrácí 1 sekundu a 2 desetiny. Zhruba 0,5 sekundy nabral tím svým driftem. No a pokud Lenz i Kiš nebo Hahn dokáží zajíždět okruhy kolem času 2 minut, 2 sekund a 9 desetin, tak Adam Lacko je tady zhruba o 2 sekundy na kolo pomalejší. Což ale není samozřejmě informace, kterou bychom tady chtěli rozebírat před fanoušky Bagíry. Závodníci před sebou mají poslední kolo a do něj už najíždí také třetí Sascha Lenz v zeleno-červeném zbarvení svého traku. Stále před sebou sleduje s těsným rozdílem Lukase Hahna. A s naprostou kontrolou si dojede pro další vítězství v letošním ročníku Norbert Kiš. Ani Lukas Hahn, ani Sascha Lenz své předchozí kolo nedokázali stlačit pod hodnotu 2 minut a 3 sekund, je to jasné. A dané tím, že pneumatiky už ke konci jízdy postupně odchází, i když palivo ubývá, nemá to až takový vliv na rychlejší časy, jako právě degradující pneumatiky. Jinak samozřejmě je ten efekt úplně jiný, protože jestli se dostávají do tempa, tohle je jeden z nejvýraznějších útoků, který jsme v podání Saši Lence mohli dosud vidět. Bylo to v 10. zatáčce, v jednom z nejpomalejších míst. Lenz po chybě Lukase Hahna zautočil vnitřkem na tohoto Němce v bílo-modrém tahači, ale útok nebyl úspěšný a těch míst už příliš nebude. Mám takový pocit, že Lenz si je vypotřeboval tím předchozím pokusem, ale i kdyby chtěl, zkrátka nebude kde, protože tady přichází to zmiňované esíčko, kde se zkrátka nemůže a nedá předjíždět. Ani Jonathan André, který je v závisu za touhle dvojicí, nemůže využít jakékoliv nabídnuté příležitosti, protože ta prostě nepřichází. Checkered flag. Šachovnicová vlajka už je připravená v prostoru startu a cíle a zavlaje nejprve pro Norberta Kiše, který míří vstříc 8. vítězství v aktuálním ročníku. Také 9. závod má zcela jasného vítěze. V první jízdě na mosteckém autodromu vítězí Norbert Kiš a je tak v aktuálním ročníku zatím zcela suverénní. Navíc protěl cílovou pásku s náskokem větším než 4 sekundy před Lukasem Hahnem. Sascha Lenz doplní stupně vítězů, když dokončí na 3. pozici. Jonathan André nakonec v závěsu dojede jako 4. Bjørn Tihuis zkompletuje top 5, tedy elitní 5. Theo Calvet držel prapor Bagíry a dokončil 6. Jamie Anderson bude 7. Adam Lacko 8. Shane Brereton 9. A 10. Franz Schmidt, nováček v tomto evropském seriálu. Také Adam Lacko už projíždí cílem a prostorem
kde je většinou nejvíce diváků a je tam také nejvíce tribun, i když most nabízí spoustu přírodních tribun, třeba stráně naproti té hlavní tribuně a naproti pedoku je také legendární, kde mají diváci také výhled do úvodní šikany a tohle je Franz Schmidt, který asi bude spokojený i se svým 10. místem. Každopádně takto vypadal první závod, jaký je následující program. My si po krátké komerční přestávce popovídáme s Adamem Lackem, jak hodnotí zatím úvodní jízdu a poté se přes další reklamu vrátíme zpátky do bloku několika zajímavých videí, které si pro vás dnes připravila Bagheera. Takže pojďme si nyní dát krátkou přestávku, po které se zase vrátíme zpátky.